Klučka se bavil s Jardou a já jsem tak koukal okolo sebe, co se tam děje na té střídačce, kdo pojede a říkal jsem si sám, nevím, pojedu, nepojedu, najednou vidím Láďu Ružičku, jak jde po té střídačce a přijel ke mně a říkal, Hanzi, pojedeš, si pohodě, a říkám, zakýval jsem hlavou, že pojedu. Když jsem ho viděl, jak se na mistrovství v úvozovkách trápí, že nemůže dát gól, nebo nemůže nahrát někomu do dobré pozice, tak jsme se mu snažili s Kubou Voráčkem pomáhat a hlavně mu pozbuzovat, protože u něj je největší problém to, že si málo věří, i když je to výborný hokejista. Ještě jsem viděl, jak na mě křičí Jarda Jágr, že ať si věřím, že toho góla dám. Jan Marek. Musím říct, že ten první nájezd proti tomu Finsku, že jsem byl hodně nervózní. Možná, že to bylo díky tomu, že jsem nehrál a bylo to čtvrtfinále mistrovství světa a nikdy asi jsem těžší nájezd ve svojí hokejové kariéře nejel. A musím taky říct, že jsem měl ohromný štěstí, že prostě jsem ten nájezd chtěl udělat úplně jinak a když jsem se blížil k tomu brankařovi, tak jsem byl nějak tak rozhodnutý, že udělám kličku do forehandu. A najednou, když jsem naznačil a projevil se tam, že tam je hodně místa, tak jsem nějak spanikařil a viděl jsem tam malinko místa mezi nohama, takže po té dlouhé klice jsem mu to chtěl vrátit mezi nohy. A když jsem viděl, jak to jde do něj, do toho brankaře, že je něco špatně a že jsem to zkazil a pak už jsem se za tím pukem jenom otočil. A najednou jsem viděl, jak letí za brankovou čáru, jak zaskočil přímo za tu tyčku, tak v ten moment jsem byl hrozně šťastný. Kotouč je v brance, výborně, přes záda Pekyrineho se ten puk překutá, ale Jan Marek měl i pořádnou porci štěstí, ale to k tomu, aby se člověk stal střelcem, patří. Naproti tomu Finsku jsem se cítil docela dobře, první třetinu jsem tam měl nějaký šance a pak jsem to prodloužení nehrál a já jsem to nějak nebral, já jsem prostě držel palce klukům a jsem se soustředil, když mi ten Láďa řekl, že pojedu ten nájezd, prostě udělat to co nejlíp, abych tomu týmu pomohl aspoň tady tím způsobem, abych toho byla dál.